vítám u nového videa. Co teď si říkáte, co tohle kurva je za... Je tohle něco jako Worms, jestli znáte. Worms je hodně dobrá hra. A já tady mám svého hosta. Ahoj. No, tak se představ aspoň. Já jsem Sebastian Koto. Dejte mu like na tohleto video. Díky, aspoň budem poklání. A tak asi něco vysvětlila a začnem, že? Jo, já tady pořád jo, kdo začíná? Já. To jsem já. Co? To jsem já. To já. Jsem já. Teď se dělám, vidíš? Já tě musím najít. Počkej, ale to jsem já. Tam ti že... Nic za tím, počkej. Tě musím najít nejdřív. Kde jsi? To sam nevím, já nehraju. To jsi ty. Já se sebe se, musím najít jedno z tvých a pak ho se snažit zabít. To je úplně dobrý. Není. Musím Boga, kde ty jsi? Já nevím. A nebo seš tady vůbec mi teď napadlo? Nevím. Mám Star Wars meč. Světelná tyč. Proč? Tady žádný. Jsi tady? No, ne, ne, nejsem. Co? No, nejsem. Ty bože. Když já najdu to místo, kde jsi, to už bude zítřek. Tak vyzkoušíme na odpojce. Já nemůžu. Multiplayer. Tak tohle musíme já, asi... Mám dát založit hru? Ne, tak kdo založí? Jdu na Wi-Fi. Dáme... Já už to mám, ale... Tak? Tak pojď na. Ne, já jsem tady přijel. Piro.cz. Čau. Kdo jsi? Konečně. A já tě vidím, jdu tě zabít. Počkej, jak se střílí? Vidíš moji šipku? Já nevím, jak se chytá. Tímhle. Jo, vidím, ale nechci tobě. Proč? Ačas! Tak. Ne. Já už vím, kde jsem. Koukni se nahoru. Co? Oh shit! Ne, ne, ne. Ahoj. Ne, ne. To by prokupu. Že já mám úplně málo životu a to by tě to ani nezajímá. Zbraň! Zbraň, zbraň, zbraň! Hele, zbraň. Víš, že jsem tě viděl. Je zbraň! Já mám vrták! Já jsem se sám zabil. Je ten vrták mi hrát. Čau. Počkej, stůj. Já tady nechci dělat asasina. Počkej. Počkej, moje to si. Ty jsi prostřílel. Jo, to si... Je. Proč já mám... O, lékarničku! Já tady furt mám ten blbej vrták. Je, díky. Nova zbraň. Ne, můj vrták je zvrchá! Ty jsi mi chytil? Ne, pust mě! Já... Ale hej, ty máš ty blbé rakety, ale mám... Já nemám rakety. Jo, mám zbraň. No, konečně. Bez blbou auta. No, ale ten pojíš do blbrta. Jo, tady je další. Co je?
Ale zase v tebe zabil aspoň. Tyro, můžu se vlastně zeptat, jestli... Ano? Jestli bude příští díl i u mě. Už jsem ti to říkal, než jsme začali natáčet. A můžu se zeptat, jak to? No, nívákům ne, to pak zase domluvíme. Kurník. Taký asasin, ty. Co to je? Ty jsi ty jako nějaký, ty to nějaká popička. Kdo vyhrál? Aha. Já jsem mám mám za proměnu. Jdu si pro tebe. Nekopej se dolů. Čau. Dá. Viděl jsi to? Čus. Kurňa, ten můj vrták tady padá, se bojím, že se zase zabiju od o něj. Ne, buď sem. Dobré, další kill, dobré mám. Hej, viděl jsi někdy zbraň? No. Vidím zbraň novou. Doufám, že to je nová. Balón! Počkej, co to dělá? Co to kurňa je? Počkej, co ti dělá? Počkej, co to dělá, sakra? Je? Já nevím. Ty máš to. Aha, to praská ty balóny. Co ti dám? Nová zbraň, nová zbraň, nová. Ne, proč nemůžu skočit? Tak já ne. Banány? Ale banány. No, co to užijí? A oni jsou vybuchující. Kde seš? Oni jsou vybuchující banány, pojď sem. Ne. Si tě najdu. Teď se dívej. Zbraň, tohle je nejlepší. Já jsem ji odbouch. Hele, tady je nová zbraň. Já bych vám jsem chtěl jít, kurně. Ale ne, já jsem našel novou. No, to je... No jo, ale buď to je jetpack, anebo to je to plamenomet. Čau. Co to je? Zabil jsem tě? Ne. Škoda. Jdu si pro tebe s mojima banánama. Ale já ho panem. Ani to neumíš vyslovit. Já to za chvilku asi ukončím, že to je to sranda. Jako fakt. Já! Ne! Já nemůžu utéct. Co to je? Kolik má života, kurňa? Já nevím. Tak skáču. Jsem si měl vzít kurník ten plamenou. Ne! Jako fakt. Můžete to se zabije. A dost dobře. Ale mám to ten plamenou. No doufám, že ne. Ne. A co tady umělom dal banány?
Tak já už furt střílím balánek, když to... Já jsem to daleko od toho. Jo, takže ty jsi nade mnou. Tak si děláme také zůsta. Bacha, dal jsem tam banány. Tak čau. Jo. Ne. Zabrupe banány. Oni mě zabili. Já jsem zabil tebe, já jsem se sám zabil. Teror. Lál. Čau. Čau. Níče. Já tě netrpím. Myslíš? Jo, tohle by mohlo stačit. Vrtky, ještě jeden kill pak. Tady o, já mám banány. Ne. Ale další zbraň. Já jsem stejný, ti tady hodil banány. Počkej, já jsem ti zabila už je vítězství, tak máme dobrá bytí 13. Jo, 10. Tak, ahoj lidi. Ahoj. Best video ever. Dobré, ne? Natočíme i na mem. Co, teď? No. Stejně já mám plné místo, takže jo. No, počkej, já tam teď dám to, já si to editnu a dám to tam na YouTube, ok? Ok. Já už si to jako kdyby připravím. Já jsem to nenatačil? Ne.